Zoufalá situace průvodců v Česku pokračuje. Od konce minulé sezóny je většina těch, kteří provádějí turisty v cizích jazycích, bez práce. Poslední pomoc, kterou obdrželi, byl jarní kompenzační bonus od ministerstva financí. Dnes se proto zástupci průvodců sešli v Praze s Patrikem Nacherem, na kterého je odkázal premiér Andrej Babiš. V loni jsem tady byla skoro každý den s italskými skupinami. Letos, jak vidíte, tady Staromák s její prázdnotou. Tento rok neprováděla Eva Střílková turisty ani jednou. Nemá jaké. Už 8 měsíců je kvůli koronavirové pandemii bez práce, a tedy i bez peněz. Od září ale osobám samostatně výdělečně činným opět nastává povinnost odvádět zdravotní a sociální pojištění. Já jsem ještě v současné době matka samoživitelka, mám dva syny, řeším existenční problémy. Eva Střílková a její kolegové doufali, že dnešek přinese změnu. Během schůzky se před magistrátem sešlo asi 200 průvodců, kteří čekali, jak výsledek jednání dopadne. Tady jsou matky samoživitelky, které mají děti, kterým nikdo nic nedá. Tady jsou lidi před důchodovým věkem 59. Rumunsko je červená zóna, takže nemůžou ven, nemůžou dovnitř. Ale když mi Rumun nepřijede, já nemůžu jít do práce, tak zítra nemůžu zaplatit sociální a zdravotní. Teď paběrkujem ty šťastní, kteří něco vůbec jako seženou za práci průvodce, a já se třeba chystám jezdit kurýra jako pojízdnou sámošku. Řada průvodců ale nemůže ani náhradní práci vůbec sehnat. Na pražském magistrátě se dnes jednalo především o podpoře pro pražské průvodce. Právě v hlavním městě totiž situace kolem nákazy koronavirem patří dlouhodobě k těm nejhorším. Vidinu konkrétní pomoci ale dnešní schůzka prozatím nepřinesla. Neznamená to ovšem, že pan zastupitel Nacher odmítá nějakou pomoc nebo nás vyslechnout. Vůbec ne. My v těchto věcech budeme dál jednat, ale momentálně žádný výsledek nemáme. My vypracujeme podklady, o které nás požádal, a budeme s ním jednat dále. Zástupci průvodců teď na magistrát předloží konkrétní počty a záznam toho, co za kroky už podnikli. Tak to otevřu na ekonomické skupině. Pokusím se otevřít na zastupitelstvo a uvidíme, jak se k tomu rada města a současná koalice postaví. Praha by měla se snažit nějakým způsobem pomoci průvodcům, těm pražským, ale si myslím, že hlavně by měl pomoci stát. Průvodců zasažených koronavirovou krizí jsou totiž v Česku tisíce. Kamila Bejlková, CNN Prima News.